Čau, já jsem Nexy a tohle je moje první video z tohohle YouTube kanálu. Tady hra, kterou budeme hrát, je Mraz, kterou mi doporučil můj kamarád, který tady bohužel není, protože nemá čas. A asi můžeme jít do toho. Tak a jsme tu. Jak vidíte, já jsem tuhle hru chvilku hrál, koupil jsem pár skinů, které vám pak můžu ukázat. A podívejme se, jak to vlastně hraje tahle hra. Ok, to je to taky kamenitý terén hodně. To je nějaký maják, podívám se na mapu. A vím, že jako ideálně je bydlet třeba v outpostu, a tam, že to potrvá celkem dost dlouho. Už mají výstřel, ty máme. Ok. Teď jsem našel nějakou zajímavou stodolu víceméně. Nějakým borcem, co mi dá. Nějaký hunter. Lovec. Howdy. Můžu si vrazit, že chci lovit různý zvířata, ale to asi moc nechci teďka. Co tady na prodej? Celkem fajn věci. Takže asi jdeme se obydlíme někde. Tady to je gas station. Takže jsem dal takovou menší šipečku. A půjdeme tam někam. Ok, že se spawnou někde. Teď jsme tady. Celkem blízko, hodně blízko té gas station, tak tam zajdem. Ok. To je nějaká obří bejska, s nějakýma mega velkýma turbínama. To je extrémní fyzi. Tady máme nějaký potatoes, což jsou jakoby všechny brambory. Máme hemp fiber. Máme už na spacák. To už je potřeba, že to je nutný celkem. Tady je i fishing village. To je celkem ideální místo. Tak asi je položím spacák někde blízko, ideálně. Kam bych to asi mohl položit? Třeba, ještě si fajtě, že rychle třeba semka. Dokáže? Nádhera. Máme první místo hezky. Jdeme si tady nějaký komandy. Třeba jméno git. Není. Voláme jméno outpost. To je cekaný, dobrý. Já si to se dá vykraftit všechno. V téhle hře. Kdybych se chtěl udělat ideálně baseku. Jakože base, jako kolem té basky, je to kolem té gas station celkem. Tady je nějaká declinutá píska. Ok. Nějaký nástroje. To si milé rád vezmu. A tak, to je asi všechno. Ok, mám nějaký nástroje. To je z basic skillama, tak. Zajdeme semka. A tam je tom kopci si ideálně obydlilo. Takže vezmeme nějaký ty stromy a tak obydlíme si někde tam. Před benzínkou. Jdeme se, co je uvnitř. Tam nějaký jídlo, tam bude asi logicky. Jsem si vykraštil takovou masku. Zajímavý. Na craftění, jak vidím, tak je to jako v inventáři tady je. Tohle bylo. Tak jsou nějaké věci. Jsem si tady lepší věci, než ty blbý. Tam to nějaké nářadí, nějaká jiný krumpáč, ok. Tak je hustý zajímavý. Pak si tady něco ještě. Tak tady nějaký jídlo, tak si zásoby nějaký. Pak tady nějaká kancelář tady je. Hustý. Pak nějaký recycle, jsem viděl v nějakých videích, to je hustý. Tam se dá recyklovat věci, což je dost užitečný náhodou, tečka, na začátek. Tady se byla sekera. Jdeme dolů, je tady něco speciálního. Ok, je celkem tma, tak se rozsvítím. A tady je nějaký low grade fuel, což je prý dobrý na furnace. To se nám bude hodně hodit. Jdeme semka ten kopec teda. Máme ještě na spacák? Nemáme na spacák. Ok. Mám celkem na tak, zkusím si dát nějaký jídlo. Takovou proteinovou tyčinku, to vypadá. Ok, dáme celkem do zápe. Zajímavý.
Tak, teďka jdeme na kopec. A few moments later. Tak už jsme na kopci tady. Kdybych třeba udělal ideálně base třeba tady takhle, udělal base někde. Tam je nějaký scrap a pro vás, ok. Nějaký kamení, to vezmu sebou, ok. Tak, ještě jedno. Nějaký ideálně kamení dost celkem. Vezmu ještě jeden kamen a pár stromů, což je base kolkou. Zatím takovou basku. Tak, mám nějaký kamení hádám. Co je tohle za budovy, to nevím. Pokud třeba v dalším partu se vám to bude líbit. Ok. Tak už máme celkem dost materiálu. Si vykraftím nějaký crafting, vykraftím nějaký building plán a hammer. To je asi nastavení dobrý, myslím, jsem viděl. Udělám bysku to tady nahoře, asi jo, tady nahoře, tady takhle. Tady nemůžu všechno blízko to 2, ten treatment, ok. Ještě tady u souseda, ten tady má, to může pak ještě raidnout, a to uvidím jak. To má dřevěný, to je easy. Tak třeba tady, jde to tady? Jo, takže budeme třeba bysku tady takhle, tak. Takovou menší, to půjde. Takovou malinkou. V začátku možná jsem moc dobrý tečka. OK, budeme si tady takhle zatím na jedno. Tak no, to je OK, door frame, jsem viděl, co máme. Teď použijeme tool cupboard. Tak hezky. Použijeme si nějaký dřevo. Pak plánek a tak. Tak si dáme takhle dveře. A to zámek, jestli se vykraftí, ano. Tak, ideální. Teďka jenom spořím tohle věc, protože on to tady celkem dělá. To bude mít málo místa, takže potřebuji nějaký dřevo těžit. Jsme zpátky s nějakým kamením a dřevem ideálně, máme na bejsku. Zavřeme hezky, ok. Jsi takový. Tak, zavřu. Vezmu si plánek a to, dá se nějaký dřevo. Když je postavím to stěnokát dvakrát, můžeme ji postavit. Tak, hezky. Upgrademe stone. A semka dáme takhle, co jsem viděl u youtubera. Takhle dáme semka, to máme větší patron storage. Můžu nějaký vzácný věci a uděláme si nějakou čestku malinkou zatím. Tak.
nějaké zásné věci. Teď jsem česká kraftí, tak si nějak uspořádám věci. Tak, semka jdem třeba tak. Uložil jsem nějaké dobré věci. Teďka se vydám na scrap. A na low-grade film. Na konci, tak. To je skipnu, tak nebudu, to si řeknu. Zpátky nějaké vaše žluté mesky. Jenom si tohle si obrátím, jestli to bude. Tady, tak nice. Tomu zpátky, když se vykraftím hlavní věc, což je furnace, tady hezky, to máme hotové hezky, zabydlené hezky, tak, počím to semka. Tady se dneska vypíkat nějaké to dřívko, u sebe. Furnace, semka pro furnace, na to vypíkat hezky a pro nějaký věci dát recycleru. OK. Tak. Nechám to vypíkat hezky. To je tohle, to se hezky vypíká. Tak, jestli jde do recycleru. Co kam dálko to je, tak a to zvládneme. Tak už jsem tu, u té benzínky, teďka to dám trochu recyklovat nějaké věci, mám na věci nějaký důležitý potom, později dobrý, tohle, hezky, to se to polku jenom, tak tohle, teď nepotřebuji prej údajně, takže to se nebudu dneska chtělat, tak už mám dost celkem meteofragmentů a i dost na sleeping bag. Dobrý. Tak, ideální. Nice. Si vykraftím spacák, to je hlavní. Kód dvakrát, jednou těhle dveře a jednou těhle dveře, tak. Můžu tohle zabít? OK. Nějaký, nám ještě zase kaj. No, zajímavý. Tak radši jdu zabije radši. Tak, nějaké věci u sebe. Času udělám tohle, panuče třeba. A tak, nějaké rukavky třeba ještě.
Tak, už jsme tady. Teďka jenom vyměním dveře hezky, jestli to půjde rychle. Odemču, vezmu dveře severu. Tak. Takhle spěchně dám ideálně hezky. Zavřu, dám zámek. Kód vám se neukážu. Já mám dveře, najedám další kód. Tak, a dáme něco taky. Hezky. Teď si dám spacáček. Tak. Nádhera. Teďka si vykraftím jednu věc. Toho si nechám klidně u sebe. Musí skrep a dřevo tohle. Myslím, že to potřebuju, nevím teďka. Spravdím se toho sonetka a ještě potřebuju na work, protože to potřebuju. Work. Wood, mám málo dřeva. Dřívka, jo. Ok. Tady je dost ještě dřeva. Ideálně 500, nice. Vykraftíme si tak desky. Pobili jsme vyjde do inventáře. Nevejde se tam sáka, to asi obleču, jestli to půjde. Gunpowder a to vyhodím. Tohle si zakasním. Vezmu si tohle. Seberu to, tak. Vyhodím nějaký nepotřebný věci, vyhodím. Tak, co potřebuju? Toho nepotřebuju, toho nepotřebuju, toho nepotřebuju, toho nepotřebuju. Tak. Seberu tohle zpátky. Seberu tohle. Vezmu čestu. Tak ji dám semka hezky. Pak to takový umístím ideálně. Tak hezky. A tam dám všechny své věci, co mi zbyly teďka. Tebe si vezmu. Tak, ještě tohle mi jde, tohle. A tohle to dám semka. A tak, hezky. To dám semka a to je pro dnešek všechno. Máme hezkou bejsku. Takhle vypadá zvenku. Taková malinká, střední hezká. Takhle nám to hezky sedí, hezky lícuje. A takhle pro tohle video a čau!